Telefon Evolveo Strong Phone X1 je určen pro všechny, kteří očekávají, že jejich mobilní telefon vydrží víc než obyčejné telefony běžně dostupné na trhu. Ať už jej používáte v přírodě, při sportu, na stavbě, v dílně nebo na horách, nesklame vás. Extrémně pevné, pogumované tělo z něj dělají spolehlivého pomocníka pro každodenní intenzivní provoz. Telefon je odolný proti nárazům a vibracím a vodotěsný dle specifikace IP67. Tato specifikace definuje ochranu telefonu proti vniknutí vody do hloubky 1 metru pod hladinou po dobu 30 minut. Praktickou funkcí telefonu je Dual SIM. Umožní vám umístění dvou SIM karet v telefonu zároveň. Můžete si pak vybrat, kterou SIM kartu v telefonu použijete k volání či SMS. Display o úhlopříčce 2,2 disponuje zvýšenou odolností proti poškrábání a tlaku. Telefon podporuje microSDHC karty až do velikosti 32 GB a naleznete v něm také velké množství přídavných funkcí. Na zadní straně telefonu se nachází 2-megapixelový fotoaparát a praktická svítilna. Komunikace telefonu s jiným zařízením může probíhat pomocí rozhraní Bluetooth 3.0 a k připojení ke službě WAP využívá GPRS Class 12. Baterie jsou o vysoké kapacitě 1700 mAh, což zajišťuje dostatek energie pro dlouhou výdrž telefonu na jedno nabití. Doba hovoru je tak zvýšena na 790 minut a v pohotovostním režimu vydrží telefon až 280 hodin. I přes větší baterii ale váží telefon příjemných 166 gramů. Výbava telefonu je bohatá a nechybí v ní například budík, FM rádio, kalendář, kalkulačka, videorekordér nebo stopky. Proto je telefon vhodný především pro ty, kteří hledají odolný telefon, ale za příjemnou cenu. Jako příslušenství nezapomeňte dokoupit microSDHC kartu, hands-free do automobilu nebo nabíječku do autozapalovače. S telefonem Evolveo získáváte odolného pomocníka do terénu, který zvládne prach, špínu a dokonce i ponoření do vody. Nabídne vám integrovaný fotoaparát, Bluetooth 3.0 a k tomu zvládne i funkci FM rádia a MP3 přehrávače. Buďte napřímo i v tom největším terénu. Buďte OK!